úplně cítím. No jo, ale víš, co se říká? Kdo nemá Vánoce v srdci, je najde jen na našem vánočním koncertě. To se tedy neříká. Pravda. Jistý Roy L. Smith řekl, ten, kdo nemá Vánoce v srdci, je nikdy nenajde ani pod stromkem. Nehádejme se a radši mi řekni, co za dárek si teď rozbalíme. Tentokrát to bude Willy Kiala s Kubou Kubisem a Willy upravená verze písně My Way od Franka Sinatry.